Ahoj, tady je Rační Šava, srdečně zdravím a vítám vás u věšteckého balíčku, což je věštění na pokračování. Vy si vlastně můžete najít poslední věštecký balíček číslo 3,3 a tam se dozvíte i, co předcházelo tomu dnešnímu příběhu. Já jsem si tam i z minulé vlastně věštby přihodil kolo štěstí, i když je zakončené okovami, takže jsou to vlastně dvě poslední jakoby kapitoly toho našeho výkladu. A říkal jsem, že okovy nám ukáží, co je skryté a vlastně ve všech těch třech liniích. Nicméně, budu k vám upřímný, nechodilo mi ty příběhy naposlouchávat, nechodilo mi se jimi zabývat, takže já tady jenom volně navážu a pokud vy si pamatujete, kterou z těch tří linií jste měli, tak vám to určitě zapadne do toho obrazu, aniž bych já do toho nějak jako dál investoval tu energii pochopit ten příběh. Já tam mám vždycky absolutní důvěru k těm kartám, že vám mají sdělit to, co chtějí. Možná bych mohl říct spíš než důvěru zkušenost. Jo, že vlastně vím, že ty karty, nehledě na to, co já si myslím, nebo jak já bych to chtěl uchopit, tak stejně vždycky vyjeví i tu skrytou souvislost, i tu logiku těch věcí. A já si to nemusím pamatovat. Jo? Takže tak. A uvidíme. Takže opět tři cestičky. Nevím, po kolika kartách jim budu tady vlastně rozkládat. Nechám to na momentálním pocitu. Jo, když mi chodí zrovna nechat i ty karty obráceně. Nedělám to často, teď mi to tak chodí. No. Tři cestičky, tři možnosti, tři věci, které se vyjeví. Pokud jste neviděli předchozí pořád, možná si můžete vybrat jenom intuitivně jednu z cest. Máte, která vám je jakoby nejsympatičtější. Zdá se, že v té první linii se toho vyjeví nejvíc, protože tam se toho ukrývalo nejvíc, jakože ve smyslu vědomě, jo, vědomého skrývání. Ten císař tady, ten vědomě něco zakrýval a dlouho, jo, 18 měsíců, 18 let. Něco žilo v jeho stínu. To, že má milence, to, že má milenku. Máme tady konec konců kartu zamilovaný, která je v opozici, jo, k tomu císaři, jako máme je, nestojí takhle. Jde mu vlastně proti srsti teď. Jako teď se něco vyjevuje, teď se něco obrátilo proti němu. Celou dobu si myslel, že to má pod kontrolou a nemá. I mi chodí ta šestka u těch zamilovaných, jakože to neznamená, že musel mít jednoho stálého milence, jednu stálou milenku. Mohlo tam být víc těch rozhozených sítí, nitek. Teď ta jedna nitka stojí proti němu. Protože mi to chodí jako tady ta větívka. Stojí proti němu, ale neznamená, že proti němu bojuje. Jako, vlastně mu něco zvědomuje. On sám si něco uvědomuje a je z toho najednou celý perplex. Je z toho celý perplex a má z toho nervy. Je tady u něj cítit hodně silně jako sexuální touha.
kterou on nedokáže ukočírovat. Což může být to, co vlastně tedy skrývá. Jo, že jo. A ještě to má, že to skrývá z lásky. Máme tady kartu zamilování. Skrývá to z lásky. Ale tady něco vystoupí na povrch a ukáže se, že to není jako to je z lásky. On si to tak jako přeložil. Ještě mi tam chodí, že se někdo na něj vyprdne. A toho jako nejvíc zaskočí. Že si celou dobu on jako myslel, že to provalení ho nějak jako dostane. Ale vlastně on zjistí, že už dlávno tomu, co se na něj někdo vyprd. Možná ten, o koho podvádí. Možná zjistí, že ten druhý to má stejně. Což ho naprosto šokuje. V tom druhém případě je tady určitá vzdálenost a netrpělivost s tím, kdy se mi něco doručí, něco se mi má doručit. A mám dojet, že se něco doručí, ale bude to poškozené, nebo to bude celé ještě nějak jinak. A já přitom já na to tak dlouho čekám, jako čekám a pak se rozkryje to, že je to vlastně poškozené. Že to neustál dlouhou cestu. Bylo to špatně zabalené, bylo to špatně. Mně se vlastně teď podobného něco stalo, musím říct. Tak v těch kartách to o to víc teď vidím. A tady to nevnímám čistě jako na konkrétní jednu fyzickou věc, spíš to vnímám jako takový symbol, jakože dlouho čekám na zásilku a když dorazí, tak přijde poškozená. A já s tím nemůžu nic dělat. Já to nemůžu ani reklamovat vlastně, protože to je symbol. Nemůžu to ani reklamovat. Já to můžu akorát tak spravit. A můžu to mít rád, jakože to je rozbitý a spravený. Ale to je asi tak celý. A v tom třetím tady se rozkrývá něco až na cestě. Jako až když vyrazím na cestu. Já se pro něco rozhodnu, zvolím nový směr a něco pustím. Něco prostě nemůžu být zadkem na dvou židlích. Já prostě pustím jednu variantu, vydám se na cestu za to, za čím jsem se rozhodl a na cestě zjišťuju, že to byl podvod. Že to není tak, jak se to zdálo. Že a teď koho můžu za to potrestat? Bylo to moje rozhodnutí. Moje rozhodnutí, moje odpovědnost. Také mi to něco připomíná, když to říkám, taky jsem něco takového zažil. Jo? 7 měsíců, 7 let, nebo 8, můžu s něčím jít a najednou se to rozkryje jako podvod. Možná, že na tu cestu jsem se vydal právě před 7 lety a teprve teď se ukazuje, že je to podvod. Musím říct, že ve všech třech případech, když to říkám, i v tomhle, to cítím jako, že tohle se mnou hodně jako rezonuje a že jsem něco v těch každých těch cestě jako odžil. A vidím v tom
že jsem to vlastně všechno přežil. Stejně tak, jako vy to přežijete. Že to zvládnete. Že to vezmete jako výzvu. Ne jako nějaké konstatování, aha, tak to je konec. Ne, vy se k tomu postavíte jinak. Vy se zeptáte, co nového vám to vlastně přinese, co nového vám ta situace vlastně přináší. A vezmete si tu odpovědnost za to a přestanete ztrácet energii tím, že byste někoho obviňovali, že byste někoho očarňovali. Tak takhle. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.